za boxy zbývá poslední trojice, kromě Noble Claudine, ještě číslo 3 Playone s Davidem Liškou a číslo 9 I'm Six and I Know It s Milanem Zatloukalem. Playone i I'm Six and I Know It jsou v boxech. Koně připraveni. V tomto okamžiku byl sedmý doskyk dnešního dne odstartován, cena společnosti Subterra, dvojkový handicap na 2400 metrů. Noble Claudine do dostihu neodstartovala. Pravděpodobně tam došlo k nějakému problému v boxech, takže na trati je osmička aktérů. Do čela dostihu přechází Playone sledovaná Lamprim a Makajou. Na čtvrté pozici na bariéře Virago Westminster, dále z knižku pátá I'm Six and I Know It. Následuje šestý Kulihrách, sedmá Entropia a osmý pole uzavírá Ramsio. Aktéři po prvních 400 metrech jsou v oblouku u internátu 2 km před cílem a tempo dostihu diktuje žokej David Liška ze sedla Playone. Zástupkyně stáje doktorky Evině Slaníkové. Na druhé pozici je to potom pod Jiřím Chaloupkou favoritka Makája ze stáje Richard Mädr. Na třetí příčce průběžného pořadí je v první stopě na bariéře Lamprey ze stáje Boka Senior s Tatianou Mášovou. Průběžná čtvrtá pozice patří 1600 metrů před cílem klisňajem sekce And I Know It, která hájí barvy stáje Vocetka Kamil, v sedle má jockeye Milana Zatloukala. Na páté pozici uprostřed pole je to zdejší novicka Virago Westminster, zástupkyně stáje Akras bezpečnostní agentura pod jockeyem Petrem Foretem, společně s právě I'm Six and I Know It. Tato klisna tvoří střed pole, za ní na šesté příčce průběžného pořadí cválá Entropia ze stáje Hana Veselá. V sedle Entropie je jockejka Jeřina Andrésová. Předposlední sedmý je tam pak Kulihrách ze stáje Purnutrition s Martinou Havelkovou a osmičku uzavírá Ramsio ze stáje Cikáda s Radkem Koplíkem. Koně už jsou v polovině dostihu za metou 1200 metrů. V čele je to stále Playone před teď Lamprim, který tam vystřídal na druhé pozici Makáju, ta je třetí. Za ní následuje v kompaktním poli čtvrtá Virago Westminster, pátá I'm Six and I Know It, na šesté pozici je tam pak Entropia, sedmý Kulihrách a osmý Ramsio. Polovina oblouku do cílové roviny, posledních 800 metrů do finiše ceny společnosti Subterra. Na vedoucí pozici je to stále de facto od startu do stihu Playone, ale v těsném závěsu za ní její soupeři. Na druhé pozici je to Lampry, třetí Makája, čtvrtá vnížka I'm Six and I Know It, pátá naopak vnitřní stopou dobře vytočila Virago Westminster. Koně ve finiši, posledních 500 metrů do cíle, na čelní pozici středem dráhy Playone, teď se přes ní ale dostává Lamprey. Lamprey přebírá vedení, dále je tam vnitřní stopou útočící Virago Westminster, za ní se vyváží nízkozatížená Entropia, z vnějšku zatím nepřichází nikdo, teď je to opět Playone, která dotírá na Lampreyho. Posledních 150 metrů do cíle Playone a Lamprey v duelu, dále pak třetí Entropia, čtvrtá Virago Westminster, Playone nebo Lamprey, Playone má mírnou převahu, ale je to velmi těsné, Playone nakonec první, Lamprey na druhém místě, třetí Entropia, čtvrtá Virago Westminster a pátý Kulihrách, to je doběh dnešního sedmého dostihu ceny společnosti Subterra, dostihu, ve kterém téměř stylem start cíl vyhrála klisna číslo 3 Playone s jockeyem Davidem Liškou. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli sedmého dostihu, první místo číslo 3 Playone, druhé místo číslo